Hezký dobrý den, teda je vás tady jak zrzavej brabenců. Je tady hodně dětí, to je dobře, protože děti se naučí spoustu nových slov, která se jim budou celý život hodit, i když od školky si o ně nedělám iluze, moje dcera dneska už je velká, už jí bude 20 v únoru. A když byla malinká, tak chodila týden do školky a po týdnu ve školce mojí bývalý řekla, že je buzna. Se jí zeptala, co to je, nevím, říkal to Tadeáš. Takže na úvod vás poprosím, abyste si vypnuli zvonění na mobilech. Ne, že by mi to vadilo, mě to je jedno, ale je to nebezpečný. Já jsem zažil podobnou akci, kde pánovi zazvonil telefon na stole, tak ho zved. Ano. Nazdar, nazdar. Co jsi skoupila? Kožich? Ty vedete 26, jo, ve slevě, aha. A z čeho kožich? Těch muselo bejt. Jo, skunk, já jsem ti blbě. 390 tisíc? Ne, no tak jestli je hezký, tak si ho vem, to nevadí. Prstýnek ještě? Dodateč. Kmdž. S brilliant. Ze třema, to je hezčí, vole, no. Ne, mojí kartou to zaplať. Mojí, no. Tak večer. Čau, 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 čau. Prosím vás, či je to telefon? Je to nebezpečný, lezete do peněz. No, vy asi čekáte, že bude něco vtipného. Já vás zklamu, ne, já jsem přijel se seriózní přednáškou. Je to přednáška na téma moje původní profese. A do toho nepočítám takový ty dětský sny, jako být popelář, asfaltér, to pro mě byly akční hrdinové číslo jedna. Psycholog, super povolání, jo, melete píčoviny, berete za to prachy. Máme jednoho v rodině, ten vždycky přijde a prosím vás, hlavně v životě minimálně používejte mozek. To je tak zložité zařízení, to se velice snadno poškodí, pak máme plné pavilony na psychiatrích a nevíme si s tím rady. Lidé nám kolabují napříč věkovými kategoriemi. Mě tam skolaboval 5letý chlapeček. On byl u babičky s dědečkem na Vánoce a říká, babičko a dědečku, když jsem byl u vás na Vánoce, snědl jsem ve sklepě skoro celou sklenici švestkové marmelády. Abyste to nepoznali, do sklenice jsem nakakal, vrátil jsem jí do poličky, doufám, že se nezlobíte. No a dědek vyskočil, bábě dal facku přes celou držku a říká, vidíš, já ti říkal hovno a ty furt jenom z cukr na těla, z cukr. A chlapeček skolaboval, když viděl násilí. Skolabovala mi tam paní, která nepochopila můj vtípek. Přišla se poradit, že by chtěla větší ňadra, ale že nechce silikon ani operace, jestli je nějaká možnost. Já říkám ano. Každý den si utrhněte také dlouhý kus toaletního papíru, srolujte si ho také do dlaně a třete se mezi ňadry, oni vyrostou. Ona říká, myslíte? A já říkám, určitě, když se kouknete, co vám to udělalo z prdelí, tak... No a paní skolabovala. Skolabovala mi tam paní, která přišla a říká, prosím vás, udělejte něco s tím manželem, to je takový debil. Já přemýšlím, co mu udělám k večeři, tak otevřu mrazák, koukám se dovnitř a říkám si, no asi mu udělám to filé. A najednou ten debil přiběhl bez varování, zvedl mi sukni a šup. Já říkám, no buďte ráda, to jsou ženy, kterých se manžel řadu měsíců ani nedotkne. A ona, ten mrazák byl v Kauflandu, takže psycholog to mě minulo, naštěstí moje původní profese je jiná, trošku nám asi houkám od poslech. Já teda nechci propíchnout na začátek, co je moje původní profese. Já bych to pojal jako takovej kvíz, že vám dám nějaký indicie a vy na to zkusíte přijít sami, jo? Tak indicie číslo jedna, mám rád v práci adrenalin. To by možná taky. Indicie číslo dvě, fasujeme v práci tohle. Ono to schválně vypadá jako mobilní telefon, ale není to mobilní telefon. Já když tady na straně zmačknu tlačítko... Čínská vysílačka. Funguje na hovno, ale vidí o mně všechno, vole. Tak z toho jste asi nepoznali nic. To je vedro teda i v tom stanu. Čekaj, já si to sako tadyhle pověsím. Já si myslím,
že už bych vám to možná mohl prozradit. Ano, jsem Morgan a jsem na to hrdej. Když jsme na škole s kamarádama přemýšleli, co jednou budeme dělat, tak někdo chtěl být potapěč, někdo kosmonaut, já jsem říkal, mně je to jedno, já budu dělat cokoliv, hlavně když tam nebudou ženský. Ne, že by mi vadili, ne, mě serou, jak se do všeho serou. Oni dělají thai box, vzpírání, Formule 1, pak nese dvě tašky s nákupem a je to chudák ženská. Takže dlouho to vypadalo, že budu dělat komeníka, tam nejsou. Zatím se nenašla ženská, která nosí štěstí, ale já jsem chtěl využít toho, že jsem až do nějaký juniorky chodil na judo. Měli jsme nějaký mezinárodní přebor, já jsem dostal velice nepříjemného soupeře, byl to Rusák, jmenoval se Valerij Stokurev a oni na něj, davaj mu krindeliok! A já jsem neviděl, co je krindeliok, no pak jsem to našel ve slovníku, krindeliok, preclík, ty vole, mě ho nasadil během páté vteřiny. Já neviděl, či je která ruka, či je která noha, jestli jsem předkloněný, zakloněný. Takhle mi černal ten obzor, už to vypadalo, že vomdlím a najednou těsně před ksichtem koule. Tak jsem se do nich třikrát zakous, oba jsme vylítli do vzduchu, on dopad na lopatky, takže já jsem vyhrál. Zároveň jsem teda skončil s judem. Ty vole, byl to šok hryznout se do svých, ale tam jsem si ujasnil, že chci být policajt. Takže jsem dodělal základní školu, střední, puberta, matka, která mě srala v té pubertě. Jo, protože matka nesnášela, když jsem si přivedl nějakou holku. Já jsem si přivedl takovou černovlásku. Matka jí za týden vyhodila. Tak jsem si přivedl blondýnku, tak matka jí za týden vyhodila. Našel jsem si zrsku přírodní. Matka jí za týden vyhodila. Až moje bába říkala, najdi si děvče podobný tvojí mámě. Tak jsem to udělal, tu zas vyrazil fotr, vole, takže já už jsem nevěděl kudy kam. Jo. Samozřejmě nakonec jsem si našel teda dvě životní partnerky, ale v obou případech smůla. První žena mě opustila, druhá ne, vole. No, takže s tou první máme dvě děti, no moc se nevídáme naštěstí, protože ona je poštípaná, no učitelka. No. To je to nejhorší, co chlap doma může mít. Jenom učitelka je schopná v posteli v nejlepším říct, hele, tak dovnitř nebo ven, ale nelítej mi tady. Pak už jsou horší jenom ajťačky, ale to jsou nejhorší matky, protože ajťačka, když přitáhne z práce, tak neví, jestli má děti uložit nebo uložit jako. A tchýně to bylo to samý v bledě modrým. Jednou sedím doma, čumím na hokej, najednou klíče v zámku, tak kouknu do předsíně, bába už se tam srala s taškama. A já na ní, maminko do prdele, na jak dlouho jste přijela? A ona, nadlouho ne, děti, abych se vám nevomrzela. Já říkám, no ale kafe dáte, ne. No ty vole. Třískla s dveřma, odjela. Pak mi to dala sežrat asi za rok. Jsem přišel domů, nečekaně ožralej, tak potichu, abych starou nezbudil, pod peřinu, teď koukám, ona ke mně ležela zády, slečená, tak jsem využil situace a pak jsem si šel do kuchyně pro pivo a jak se rozsvítilo z lednice, tak stará tam chrápala na židli. Já říkám, kdo je v ložnici? A ona, přijela maminka. Třiho, já jsem tam vletěl rozsvítím a říkám, to jste nemohla říct hned, že jste to vy? A ona, snad víte, že už spolu rok nemluvíme. No, já myslel, že jí dám čelo. Jako na jednu stranu tý mojí ženský je škoda, jo? Protože když se řekne ženská se stočeným tachometrem, to je přesně typ moje bejvala. Na to, kolik jí bylo, vypadala super. Jako. Kamarád si teďko stěžoval a říká, ty jo, viděl jsi moji starou, jak se vyžrala během toho covidu? A já říkám, no, nějaký to kilečko. A on, kilečko? Ty vole, to je zvíře, vole. To je kouleno pavlovská proti ní je twigy, vole. Ramínka od podprsenky, to je jak řemeny od velký polní. No je teda pravda, ona jak je skrmená, tak už má krátký pazoury, takže vypadá jak Tyrannosaurus. Loni v létě takhle s mojí starou připlula do nějakého obchodu a říká, já bych chtěla vidět nějaký plavky, který by mi byly. A ta prodavačka, ty vole, já taky. Tý by byla malá plachta z vejtřasky.
Já jsem říkal, hele, já tohle neznám, já mám s Magdou dvě děti a ona i po těch dvou dětech má furt krásný, dlouhý, štíhlý kozy. No, takže k těm dětem se dostaneme později. Panuje taková mylná představa, že když někam přijdete v uniformě a vyndáte placku, že máte respekt. Hele, ani omylem v téhle době. Cestou sem tadyhle v Ostravě pod viaduktem zapříčenej kamion, tak já k němu přijdu a říkám, co pak, pane řidiči, nějak jste se nám nevešel, co? A ona mě, hovno, vezu most a došla mi nafta. Ženská s holčičkou na přechodu, ale na červenou. A já na ní řvu, na zelenou. A ona, vylíš mi píno. A ta holka malá, mami, řekni mu mě taky. Jako, kde to jsme? My samozřejmě fasujeme zbraně, já to radši nenosím, jo. Já nevím, jestli víte, jak vypadá služební pistole, ale tam ze spoda, tam se zmačkne taková píčovina, další z toho vyletí a ta už se nikdy nevrátí, jo. Proto to radši nenosím. Když jde opravdu do tuhýho a někdo na mě startuje, mám takovou pomůcku, kterou vám teď ukážu. V první fázi mu řeknu, hele, klídek, já nejsem normální policajt. Já jsem Robocop. A teď on čumí, co jako Robocop, no tak si tady rychle nandáme pomůcku. Hele, už to taková prdel není. A on furt neví, co jako Robocop, no tak si tady vemu rukavice. Pink. Ukážeme mu Robocop, to není problém, hele. Dáme si to s muzikou, to je hezčí, jo, hele. I thought I told you I'm a star. You see the ice, you see the cars, flashy lights everywhere we are. Late at night, like it's no tomorrow. Robocop. Ty jo, holčička měla v obočí až ve vlasech. No ale pro mě takovej zlomový rok u policie byl rok 97. Měli jsme nějaký nástup, přišel náčelník a říká, kdo chce pomáhat na povodně? A já, ty vole, já netušil, co tam bude vody, vole. Na místě, kde voda nemá co dělat. Jsme na ulici mezi barákama. My jsme po ulici jeli na lodi. Já jsem narazil na bábu v šátku, tam měla vodu až pod rypák. A říkám, pojďte, já vám pomůžu. A ona zvedla hubu z té vody a nemůžu, vedu děcka do školky. Placatá čepice proti proudu takhle. A my, hele. A oni, tož to je laďa, ten oře za každého počasí. Půl roku jsem z toho měl vlhký sny. Abych se nezbláznil, tak jsem se nechal přeřadit do kanclu, tak mě šoupli na GIBS, to je zkratka. Generální inspekce bezpečnostních sborů, GIBS. Sedím v kanclu, čtu si knížku, Medvídek PU a telefon. Tak to zvednu a jeď si na střelnici, máš tam MU, mimořádná událost. Já tam přijedu, tam sedí velitel té střelnice, úplně vyndaný. Já říkám, co se děje, Stando? A on, se podívej, vole, 62 kluků mrtvejch. Chtěli být policajti a teď jsou mrtví. A říkám, ty vole, co se stalo? Přivezli jich dva autobusy na střelby. A já říkám, kurva, chlapi, vás tady je. Musíte střílet jeden po druhým a už to začalo, vole. Všichni do jednoho. Minulej týden mě potkal náčelník a říká, hledej si parťáka, Fanda je po smrti. Já říkám, co se stalo? Přes čas. A říkám, jak přes čas? No přišel utahanej z práce, leh si do postele, cigárko a... Já říkám, uhořel v posteli. Ne. On se probudil, viděl ty plameny na té peřině, tak to ze sebe strhnul, vyklonil se z okna s mobilem, že zavolá hasiče, jenomže se vycuk z pantoflí a
Já říkám, vypad z okna? Jo. Z 11. patra. Já říkám, ty vole, ten musel vypadat. A on, no ne. Jak se mu kouřilo z okna, tak od naproti ty hasiče někdo zavolal, že jo. Takže dole byla nafouknutá ta madrace. Jenomže z 11. patra do madrace, a říkám, zlomil si vás. Ne. On se odrazil a letěl zpátky do toho svýho okna. Já říkám, zabil se o barák. Ne. On se chytil za parapet, teď tam visel, jenomže už nemohl, takže jedna ruka. A ve chvíli, kdy se pustil dole, už jel kamion. A já říkám, ono přejel kamion. Ne. On spadl na plachtu od kamionu, ta ho odrazila. A on zase zpátky do toho svýho okna. A já říkám, ty vole, jak umřel? A on za hodinu a půl všechny sral, takže ho zastřelili, vole. A tak stalo se to v policejním paneláku, jo, ale hele, nemá cenu, aby jsme kvůli tomu byli smutný. Tak nebudeme smutný, budeme tragický. Dáme si písničku od jednoho frajera, já ho mám rád, protože od nás vyhnal Rusáky. Víte, kdo od nás vyhnal Rusáky, jo? Co? To ví, že jo, vole, Eva a Vašek, ty vole. Já jsem tam slyšel i správnou odpověď, samozřejmě Michael Kocáb. Písnička je sice taková, no, řekl bych až ponurá, ale velice povedená. Takže Michael Kocáb a písnička Stáří. Pověstné znamení, v tom ještě nikdy zazvoní, tak naléhavě ten zvonek lichá odezní. Vždyť nad tím, kdo to mohl být, se klidně můžu zamyslet nad lobrem v kávě. Pak mě však zmůže zvědavost, tak co to bylo za boho. Když otevřu, tak vstoupí host s tak divnou tváří, vlasy jak popel z cigaret a nutně popraskanou pleč a rozpačitě říká, hleď, jsem tvoje stáří, já jsem tvý stáří, pasmi mě dá. Já jsem tvý stáří, pozvi mě dál. Pozvi mě dál. Pozvi mě. Pozvi mě dál. No, Kocápy v cajku samozřejmě, ale zase bacha, aby to nevypadalo, že u policie není sranda, to bych kecal. Hele, loni v červenci v Praze teplotní rekordy, jedu autobusem, nastoupila nějaká holka, tričko bez rukávů, chytla se tý tyče, nevyholená, takovýhle drn. Nastoupil nějaký děda, silný brejle, takhle jí zčekoval a říká, hele ty baletko, dej tu nohu dolů a chyť se normálně. Před 14 dněma na Žižkově rvačka v hospodě. Z oken lítali stoly, židle, lidi, všechno. Naštěstí výčepák vzal svoji legálně drženou zbraň, vystřelil do vzduchu a říká, hele vy hovada, jestli si chcete ujasnit, kdo z vás je tady šéf, tak si změste fougly. Kdo má nejdelšího fougla je šéf a nemusíte mi tady rozmlátit hospodu. Tak si všichni stoupili kolem takového dlouhatánského stolu kolem dokola. Všichni fougli na stůl. Teď on chodil s metrem, měřil to. Bzd. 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 Bzz, a najednou z hajzlu vylez nějaký přihřátej frajer volný zápěstí a říká, ježi, sem budu chodit, tady mají švédský stoly. Tak jsme mu dali přes držku. A vy se mu nesmějte, on za to nemůže. My jim v práci říkáme pracovně štyrky, jako 4%.
po tom loňském létu horky mám pocit, že to je tak 32. Ty vole. Taky jsem v práci dva načapal ve sprše. Se tam šermovali fouglama. A on říká, mě už to nebaví, zapíchni mě. Ty vole. Tak aby jsme si to u nich jako jak vylepšili, že nevíme, jestli tady taky štyrka nějaká, tak dáme jednu štyrku, jo. Je to teda sice štyrek futrál, ale jeden z mála štyrek, který je ženatý a dokonce má miminko. Akorát musím zavolat operačnímu důstojníkovi, moment. Ne, buzna. Homokláda. Pitložvejk. Teplomet. Štyrka. Ty vole, na štyrku slyší, vole, já se z něj zabiju. Šikovná. No, jak jsem říkal na začátku, mám dvě děti, dva kluky, 4 a 13 let. A nejsou to dvojčata. No to se nesmějte, stará s nima jela ve výtahu, furt je tam trénovala, nešťourej se v nose ty prase, kam čumíš ty blbče, už budeme vystupovat. A nějaký pán, co jel s nima, říká, krásný dvojčátka. A ona, jaký dvojčátka, blbcovi jsou 4, kreténovi 13. A on říká, to mi neříkejte, že na takovouhle krávu někdo vlez dvakrát. Ano. Je teda pravda, ten 13-letý, to je teda debil. Nevím po kom, ale strašný. Včera mu říkám, vem si boty a jdi se podívat k nám do práce, jestli tam ještě nejsem. On se obul a šel. Přitom stačí zavolat. Pak přijde domů a tati, máme nějaký úkoly. Já říkám, mám si urvat límec, vole, že máte úkoly? Z čeho? Zeměpis, máme zjistit, co je od Prahy dál, jestli Brno nebo Měsíc. Já říkám, ty seš blázen, vole, pojď sem. Co vidíš? Měsíc. Vidíš Brno někde, vole? No. Co dál? Matika nechápu. A co nechápeš? Jak to, že 5 minus 7 plus 2 je 0? Já říkám, tak si to představ, máš hlavu na myšlení, ne na čepici. Já nevím, třeba jede autobus. V autobusu jede 5 lidí. 7 jich vystoupí. Kolik jich musí nastoupit, aby tam nejel nikdo? Je to debil, vole. A navíc je v pubertě, jo, takže domluvit se s debilem v pubertě prostě nejde, jo. Hele, mě když utekla ta ženská, já jsem z toho byl 2 měsíce špatný, jo. A náčelník říká, hele, jako, samozřejmě je to blbý, ale v tom životě se ti jedny dveře zavřou a druhý odevřou. Já říkám, no já to znám, to mám taky dáči, vole, to je jako v pohodě, jo. A on říká, hele, ale jestli si nevíš rady, tak si pust videokazetu ze svatby pozadu. A já jsem to nechápal, přišel jsem domů, vzal jsem videokazetu ze svatby, pozadu, teď koukám, stará přicupitala pospátku, dala mi pusu, sundala mi prstýnek a za potlesku všech s maminkou na zpátečku odjela do prdele.
A od té doby dobrý, jenomže těm dětem taky někdo musí vařit, že jo? Takže já jsem třeba minulý týden poprvé v životě upek králíka, hned se mi poved, a ten malej kluk mi říká, tati, to je dobrý masíčko, co to je? A já říkám, no hádej, někdy mi tak říkala maminka. A ten starší, kokot, vole. Já myslel králíček, ty vole. Včera dělám bábovku na neděli a volám na něj, Pavle, chceš si vylízat misku? A on, ani ne, já stejně nevím, která letos vyhrála. No ty vole. Ale proč o těch dětech mluvím? Lidi si myslí, že policajt má volno, když si vzpomene. Ani náhodou. Odchytně náčelník a pojď sem, říkám, co se děje. Máš rád teplý pivo? A já ne. A zapařený ženský? Ne. Píšu si, dovolená v zimě. A jako jestli chci někam s dětma v létě, nezájem, že jo? Tak jsem vzal kluky aspoň na prodloužený víkend na Portu do Plzně. Víte, co je Porta? Kutlíkáři. A tam mám kamaráda v Plzni. Ten mě viděl a říká, co pa to máš na sobě, ty blázne? A já říkám, no uniformu. A on říká, v tom tam nemůžeš, to tě někde zmátí, ty pekánu. A já říkám, ty vole, co si mám vzít? No kup si tuto, ty bléhl. Tak jsem si, já jsem ani nevěděl, že tomu tak říká, ale koupil jsem si tuto. A musím mu dát za pravdu teda, že tuto je super vynález, protože nosit se to dá celoročně, v zimě to nic neprofoukne, v létě se nemusíte ani koupat. Ty sračky stejkají dolů. Oblečený je to asi za 5 vteřin, jo? Hele, hlava, ruce, pink, mám oblečený tuto, jo? Ještě jsem si k tomu koupil rádiovku a on, když mě viděl, tak říká, no vidíš ty blázny, vole, tuto je paráda, vole, tuto je paráda. A když už máš tuto, tak tam musíš zahrát, nebo dostaneš nezbyk. Říkám, tak já tam zahraju. Počkej, já si vemu kytaru, zahraju vám, co jsem hrál na Portě v Plzni. Samozřejmě jsem musel mluvit trošičku plzeňsky, abych nedostal nezbyk, takže jsem tam vylez a říkám, já pasi máte, tak já vám nýčko budu hrát, akorát říkal zvukař, jestli mám do kytary strčit dret, kurva dret. To jsem zvědavý, jestli pa to s tutím bude fungovat, ty blého. Tak ukáž, jestli to maká. A? A už to maká. A já se vás zeptám, kurva, nějaký blbý kontakt. Já se vás zeptám, kdo z vás byl někdy u táboráku ruku nahoru? 4, jste blázní. U táboráku byl každý. A kdo z vás zná písničku Montgomery? Kdo zná Montgomery, byl u táboráku. Protože tuta písnička je známá u táboráku. Je to od Dčka, tuto je Dčko. Takže kdo zná, zpívá. A Deši holka sváčil vlasy, z tvých očí zbyl jen prázdný. Proč pane zpíváte? Kde je zbytek stuty krásy, stuty krásy, poví dneska jenom debil by mi se hrát na iPhone, ty vole. Bůh celé jižní eskadrony nezbyl ani jeden mož. Montgomery byl zvoně. Pak to vytrhneš, hodíš to do ohně, nemusíš vozit kytaru. Praktická věc docela.
No, hele, probrali jsme tohle, tamhle, probrali jsme mojí familii, jo, ale bacha. Je jedno téma, o kterém já mluvím nerad, ale stejně by na to přišla řeč, nebo by se mě někdo zeptal, a to jsou teroristi. Já jsem ty teroristy měl vždycky za takovej ksindl, do kterého třískáte tři neděle a neřekne vám ani IA. Byl jsem velice mile překvapen. Dvakrát do roka máme takovou speciální operaci, zrovna včera jsme ji měli. Celý oddělení jsme si sedli, vy stojíte, ale my jsme seděli takhle v řadách. Hele, vrzli dveře, vlez tam terorista, takovýhle fousy, aniž bychom ho nutili, ty vole, zpíval, asi 4 hodiny nám z něj drnčela palice. Já vám zjistím, jak se ta operace včera jmenovala, moment. Operace Turandot se to jmenovalo, jo? Celý oddělení jsme si sedli takhle do řad, vlez tam terorista fousatej a spustil tímto způsobem. Náčelník, tak prej to nebyla operace, ale operativ, lole. Jo, a ten terorista byl tenor, to je debil, vole. To viděl by nejchytřejší člověk z oddělení. Včera luštím křížovku a říkám, náčelníku Kamzík, co je Kamzík? A on prej, to je taková ryba blbá. Já říkám, moment, tady píšou, že skáče po skalách. Aspoň vidíš, jak je blbá. To je marný. Já když jsem se nastěhoval do toho paneláku policajského, já jsem nevěděl, že to je náčelník, tak jsem na něj zazvonil a říkám, hele, vy máte stejný byt jako já? A on říká, no já nevím, jestli je stejný, já mám 45 metrů čtverečních. A říkám, no to je stejný, no. A vy jste tapetoval, ne, minulej týden? A on, jo, jo, jo. Já říkám, hele, a kolik je potřeba rolí těch tapet? A on, 8. Já říkám, super, dík. Ty vole, druhý den na něj zvoním a říkám, si děláte prdel, 8 rolí, mě 4 zbyly. A on, no, mě taky, vole. To je marný. Hele, já myslím, že o policii jsme si dneska řekli všechno podstatné, ale byla by škoda, kdyby jsme na závěr zapomněli na největšího českého hitmakera. Víte, kde je největší český hitmaker? Karel Gott, jasně, super, ale v životě nenapsal ani Hoří. Hitmaker je člověk, který písničky nejen zpívá, ale taky si je píše. Samozřejmě máme hitmakera, akorát nevím, jestli to ví operační, já mu radši zavolám, dneska je nějaký poštípaný. Ty vole, já vím, že se jmenuje Láďa Štancl, vole, ale uměleckým se jmenuje jinak, ty blázne. A už si to přelaď, nebo ti dám šutrákem do držky, čau. Ty vole, Štancl, prej. Aha!
všichni, přidám i poupata. Kdo zná text, zpívá se mnou, aspoň si vzpomenu na slova. Skleróza je matka turistiky. Tak bacha, už se to...